že uměli čarovat, nebo to bylo spíš jako měli dobrou psychologii, měli ty anxiety, o kterých jste tady zatím nemluvili, poslouchali na hůře a tak dál, a tím vlastně už znali lidské trápení a to všechno jako po čase je to jedna věc. Vy teď narážíte na to, že je publikované, že měla někoho, kdo ji tam dovede ten po cestě Přilovi, jakože vyzvídal. A tady ty to... Je, jo. Já teda můžu říct, já jsem stokrát šel s člověkem, který potřeboval s tímto poradit. Nikdy jsem se ho na nic nezeptal a bylo jasné, takže jako toto vám můžu ze své zkušenosti vyvrátit. Nevím, jak to bylo jinde, protože je toho víc, ale... Víte, vzniklo to patrně z toho, že když ti lidé přijeli do Hrozenkova, tak absolutně musel mít průvodce, aby došel tam, kam došel. A zase, je to individuální, někteří ty průvodci, není to vyloučeno, já to nevylučuji, zatímco třeba Jiří to bude vylučovat. Já to vylučuju. U babičky Jiremy. Ale nemůžeme vyloučit, že ten člověk v podstatě se snažil získat, už byl domluvený s tou bohyní, ona mu třeba dala i nějakou korunu, aby ji přivedl k ní, protože těch bohyní v určitou chvíli tam bylo 5, 6 nebo 7 na tom Hrozenkově, tam byl taky trošku konkurenční boj, když si to takhle převedeme do dnešní řeči. Čili, aby si ho trošku zaplatila, aby jí zjistil nějaké informace. Ale samozřejmě, když jdete pro radu pole, tak to vám neřekne ten klient, který tam jde. Já si spíš myslím, že je to tak, že oni se dozvídali určité informace, ti průvodci, které té tetičce nebo té babičce řekli dřív, než tam přišel ten klient, protože oni se oddělili obyčejně. A ona potom překvapila toho člověka tím, že najednou věděla, kdo to je, odkud přichází a s čím přichází. Čili takový trošku marketingový tah, že ten člověk zůstal v úžasu, že vlastně, jak to ona může vědět, že já jsem přijel z Brna, no protože jí to někdo řekl. Tak to už v podstatě píše tedy ten farář Hofer. Ale nicméně to jsou vždycky individuální historky. Tady ta Irma toho nikdy jaksi nepoužívala. Známe pana učitele, pana ředitele Rapanta, který jako děcko taky vodil k bohyni, ale taky říká, že nikdy se ani nedotazoval, nebo ani by ho nenapadlo vyloženě něco vyzvídat. Byli to průvodci a někdo, možná některá z těch bohyní si na tom vytvořila takový ten systém. Jirko, ono v podstatě ti lidi to někdy řekli i sami, aniž by to od nich někdo vyzvídal. Vzhledem k tomu, kde máme tu Chajdaloubku, tam je zastávka, bylo to nejblíž vlastně do těch Černých, tak ti lidi většinou končili u nás a jako nikdo po nich nic nevyzvídal, akorát se mi ukázal tam na ten kopec u toho smrku, tam to je, ani s nima třeba nikdo nešel, nebo nebyl čas, nebo nebyl nikdo. A jakože bych jich nějakým způsobem předbíhal, abych tam byl dřív a něco jim řekl, mě ani ve snu nenapadlo, ani jsem na to neměl čas a už vůbec ne náladu, abych tam někomu něco... Čili jako je možné, že v některých případech ono v podstatě, co si budeme namlouvat, ono plagiátorství je i v dnešní době, čili ty vyhlášené, ten Olymp, jak ty to někdy velmi trefně nazýváš na té Žítkové, měl i ty svoje takové ty kopíráky, nazvali to tak, no a to možná tady vznikaly ty nějaké už potom i, samozřejmě lidi jako chcou slyšet, hlavně to zajímavější, je, vy ostatně taky, je, proto se na to ptáte. Takže samozřejmě byli tam i takové, byli tam dokonce i chlapi, nejenom tady ti dva bratři, jako Jirka mluvil, a to byste se dozvěděla věcí, že? Ale bohužel už nežijí, no ale to byli samozřejmě ti, kteří na tom vyloženě jenom chtěli, protože tam jezdili, no převážně teda ze Slovenska a je zajímavé, že hlavně teda, můžeme říct klidně cigáni, nemusíme si hrát na Romy, protože když jsme byli na koncertu těch diabolských huslí, tak ač jsou to sami cigáni, tak nikdy ani ten kontráž, který to uváděl, nespomněl nebo neřekl nic žádné, Róm nebo něco, vždycky toto jsme se naučili od cigánů na Ukrajině, toto v Rusku a já vím, v Rumunsku a kdekoliv jinde, čili
jako já to beru z tohoto pohledu, na to převážně jezdili teda ty cigáni. Já si nedovedu představit, že by s něma někdo šel, protože s nich šla hruza, protože došlo, já nevím, třeba dvě auta. A jako, nevím, no, vy byste si s něma sedla dva auta? No, to je, možná se odbočil, ale... Ale zatím jste mluvili o těch andělech, ale neodpověděli jste mě na tu prvou počáteční otázku, jestli si myslíte, že teda uměli čarovat, třeba jste to někdy zažili, anebo že to bylo spíš... Já nevím, to nejde spojovat s nějakým čarováním, to už si lidi jako domysleli, jo, nějaké čarování, ale... To jsou natolik intimní věci, že jo. Ale já si myslím, že třeba když se s tím někdo setkal, jo, s takovým člověkem, on fakt to před... On mu to fakt předpověděl a možná mnozí z vás se s ním setkali, tak tomu prostě 100% věří, že to existuje. To je prostě. To je jak se vším, říká se, je mnoho věcí mezi nebem a zemí. Jsou věci, které prostě nedokážeme nějak racionálně zvládnout a na každém záleží, jak si to přebere a jeden tomu věří, druhý tomu nevěří. Jako čarovat, no to jsme jaksi v pohádkách, že? Ale jako, že ty schopnosti měli a ne jaksi obyčejné, to bez sporu. To my dneska objevujeme objevené, že? Dneska, když si koupíte, já nevím, čaj na hubnutí, tak zjistíte, že to je vlastně de facto to, o kterém třeba je v té knížce zmínka, že? Ty různé čaje a takové, no to je, jako to by mohl dneska v podstatě, když si projdete ty Bělokarpatské luky, tak nazbíráte vlastně na všecko, na hubnutí, na sklerózu, já nevím, na zrak, na ledviny a já nevím, na zažívací problémy, čili to, co je vlastně v těch lékárnách za drahé peníze a mnohdy jaksi jenom marketingový, tak jak už tady bylo řečeno, tak to de facto tam je přímo naturální, jenom vědět, kde to je. Ale řekněme si, že kdyby to byl podvod a klam, tak by to taková staleční nemohlo existovat. Prostě je jednoznačný důkaz toho, že ty, to říká už Bartoš, jsou lidé, kteří vědí více než chléb jíst. Znají něco, co třeba nám není dáno, tak jsou dneska senzibilové a prostě víme, že tyto energie zabývají se zase třeba jiným způsobem tady těmito věcí. Je zajímavé, že třeba ten bývalý režim minulý je teda potlačoval, ale třeba okresní tajemník krajský tajemník z Trenčína, ten tam byl pečený vařený, je u té babičky. No, že... Jak dlouho bude ve funkci a tak podobně. No. To předpověděla i tady doktorovi Jelíkovi, že jak dlouho bude ve funkci. Já bych myslel, že to... Že máme ještě film, samozřejmě, kdo budete se zdržet, můžeme si ještě vykládat potom, aby ten film skutečně stojí za to, musíme si ho... Tak můžu ho prosím, chcete, někdo si odskočit.